V památníku Terezín oslavili Jom HaShoa, tedy den holokaustu a hrdinství. Učinili tak prostřednictvím vzpomínkového obřadu, v rámci kterého byla čtena jména těch, kteří byli kvůli svému přisouzenému židovskému nebo romskému původu pronásledováni, perzekuováni a zavražděni během druhé světové války. Akci spolupořádala Federace židovských obcí v České republice a Terezínská iniciativa. V Terezíně ta trizna je zvláštní tím, že vlastně jako se tady čtou jména lidí, kteří zemřeli v getu, čili prostě jako nebyli zavražděni vyloženě většinou. A co taky asi musí si čeho si lidi musí všimnout, když to poslouchají, je, že jsou to většinou starý lidi, kteří zemřeli, tak říkají, s přirozenou smrtí, a člověk by mohl si říkat, no, teď oni by stejně dříve nebo později umřeli. Ale zapomíná potom na jednu, myslím, zásadní věc, kterou si člověk neuvědomí jako mladý. Jak člověk stárne, tak si vlastně jako uvědomuje, že ty lidi už byli poměrně nemohoucí, a hlavně, že to byl sklonek života. A najednou ten svět jejich se úplně zhroutil. A v tomhletom příšerném světě s pocitem, že prostě jako už vlastně jako nebude líp možná, tak umírali. A to je prostě jako ten pocit bezvýchodnosti, který se jich musel zmocňovat většinou. Oni většinou umírali taky, jsem se tak poslouchal, rok do roka v podstatě, než když jsem přišli, tak do roka, do dvou let prostě jako zemřeli. Ale tahle ta myšlenka mě, já jsem si to uvědomil opravdu až dneska, že jak strašný to je, když člověk odchází z tohoto světa, který je v takovým příšerným stavu, v jakým ho oni opouštěli. Jména obětí holokaustu se u příležitosti Jom HaShoa čtou po celém světě. Kromě Terezína i ve 13 dalších městech České republiky. Je mezi nimi například Praha, Brno a Olomouc. Úplně poprvé veřejným čtením jmen Den holokaustu a hrdinství oslavili i v Ústí nad Labem. V Izraeli je Den Jom HaShoa státním svátkem.